Já nejdřív řeknu, proč tady mám tenhle mikrofon. On nám přestal fungovat těsně před natáčením, přátelé, a vzhledem k tomu, že jsme naše dnešní hosty nechtěli tady tahat za týden, tak dneska to bude takový nejlepší podcast, tak se omlouvám. A proč jsme nechtěli tahat naše hosty? Protože jsou to legendy. Legendy 90. let. Holky. Ahoj, holky. Ahoj, ahoj. Děkujem za pozvání. Zatím. Ano. To se možná změní. Já se zeptám mojí klasickou otázkou, jak jste na tom s pálivým jídlem? Já to nejím. Já nejím pálivé jídlo, vyhýbám se mu. Nemám to ráda. A mě pálí i žvejkačky, takže tím jsem asi odpověděla. Takže se máme na co těšit. Rozhodně, dneska, nevím. Jo? Počkej, to je... Tohle je sladší. To je úplně v pohodě. Tohle je sladší. To je ta jednička? Ty krávo. Můžu se napít tohle? Jo, jo. Ty jsi spolkla? Já jsem to zmohla. Mně se rozbušilo srdce. Furt to pálí jako kráva. Já mám pro vás takové vlastně tři otázky na rozjezd. První, komu byste chtěli říct, už mi nevolej? Tobě. Teďka tobě momentálně. Jo, čili jako, až vám třeba budu volat, jak jste na tom, tak obsazeno. Ne, tak jako samozřejmě. Jak byste chtěli, aby to vypadalo, až přiletí anděle? To je poetická otázka. Proč se mi to vrací pořád? Jsou vzpomínky. No tak já bych chtěla, aby když jako mají, když nevím, by měl přiletět anděl zrovna ke mně, tak aby to bylo ve chvíli, kdy vlastně jako budu spokojená. Ne, aby přiletěl, když jako se něco děje, jenom aby tak jako přijel a řekl, hele, máš to vlastně tady, ten život svůj hezký, tak já zase letím dál. No, a mně by se líbilo, kdyby přiletěl ten strážný, kdyby se mělo něco dít, tak abych si jako opravdu v tu chvíli mi něco řekl, ne, nedělej to. To je špatně. Okay. A komu jste naposledy řekli, baby, ty jsi vážně senzační? Ježiš, my to říkáme furt na každém vystoupení. Jo. To je prostě za mě, když odpářeš to baby, tak je to vlastně, si senzační je fráze, kterou použiješ strašně často. Já to říkám v práci kolegům, doma to říkám, v sobě si to řeknu, hele, dneska jsi senzační. No to si neříkám. To nevěřím ti, že si to říkáš. To si neříkám, jo, ale často. Ty krása. Pálí. Ale přišla až po chvilce. A přišla mi, že tady je horší. No není. Ty jsi specialista na ambientní média. Jo, to bylo ještě předtím, než jsem byla specialistou kreativu. Cože? Já jsem hrozný specialista. Počkej, tak to je jasný, že jsi specialista. A co je specialista na ambientní média? To děláš ASMR nebo? To jsou nestandardní média, ale to už nedělám. To jsem dělala dřív. Mě začíná úplně bušit srdce. Prostě mám na starosti takové ty product placementy a podobné věci. Tak, a to mě zajímalo, kam by se třeba tady dal podle vás dát product placement? No my ho ukázat nemůžeme, ale máme ho tady, no. Tady to, ale... Tam máš, ale můžeš jako tady. Já ho nebudu na... Můžu? Ale je vidět, že jste profíci, už to je schovaný jako. Jako když bych ho otočila a byla vidět ta značka. Lidl nezaplatil, takže nic nebude. No a už to řekl, takže jo. A to byla verbální zmínka, jo, to už máme prostě... A za kolik je verbální zmínka? To je drahá, protože to je riziková, víš co, to prostě jako rada pro rádiové a televizní vysílání je nekompromisní a všechno má prostě nějaká pravidla, takže verbální zmínky nejsou úplně fajn. On totiž product placement. Já vám to vysvětlím. Poslouchej, jo, prosím tě. Product placement musí být přirozeně začleněný do děje, a to tak, aby kdyby se vystřihnul z toho děje, tak by tam vlastně chyběl. Ona to má být jako rekvizita.
Jenom, tak, že ale se tady to je to ideální. Do takových jiných rozměrů. Tady je to, tady je to ideál. Opravdu a pro opravdu ideální rekvizita, že ti to bude to. Takhle, ti to bude tam jako to. A... Hele, ale ty tady můžeš mít na product placement toho mrak, jo, hele, lupínky. Si. Přesně, tyhle ty sušené masa. A co to tak stojí? No, tak jako, tak něco to stojí, no. Jo, no, kdybych si třeba chtěl dát reklamu do nějakého seriálu. To je složité, jo. Kdybych tam třeba byl v regálu moje bysta, tak... To je různě odstupňováno, v kolika dílech by se chtěl být, jestli chceš tu verbální zmínku, jestli chceš z toho regálu mluvit třeba. No, já bych tam jen tak byl, jako prostě vždy. A vždycky by se o tom třeba někdo zmínil. Třeba. Záleží taky na síle toho seriálu. My máme seriál, který má více než milionovou sledovanost. A... Tak pojďme na ten seriál. A třeba Jirka Bartoška by se o mě vždycky zmínil. Jirka řekl, Bartoška by ale, ty product placement asi nehrál. To je ale hezká bysta pana Kubelíka, by řekl. Mm-hmm. A v každém díle. Jo, to by se muselo zapracovat do scénáře. Kolik by to tak rámcově vyšlo? Tak dobře, koho tam máte, jakou hlavní hvězdu? Nemusíš jmenovat seriál, ale... Třeba Eva Burešová. Eva Burešová, tak. Eva Burešová by vždycky řekla, to je ale krásná bysta pana Kubelíka. Nakolik by to vyšlo? Tak Eva Burešová má právo říct, jestli by tento product placement chtěla hrát, takže ona by tak třeba pokud řekla... Pokud se nepletu, ona je s Přemkem Forejtem, ne? Tak tam mají na reklamy dost osobitý názor. Takový jiný, ano, to je pravda. Hele, já to nechci říkat. Jo, tak přátelé, máte smůlu, já se to pak dovím asi. Ale klidně mi napište do té nejmenované televize a já vám připravím mediaplán. To nevypadá, ono to pálí. A teď to nemá chuť? Proč to někdo tohle stojí? Počkej, do toho se ani nevyplimneš, ani nevysmrká. Musíš to rychle polknout, teď to umíš. Ono to zase bude najíždět, že? Trošičku. Hezky zpíváš. Zvažovala jsi někdy třeba operní kariéru? Čověče, ani ne, to bych musela... Ale toho Turandota tam úplně cítím. Mě úplně tečou sliny. To je v pořádku, to ale se... bolí. To se stě... Bolest je součástí života. Já mám pocit, že musím dechat tou pusou, ale jak tam pošlu ten vzduch, tak je to horší. Ne, je to horší s tím vzduchem, ano. Proč to někdo dělá tohle? Hele, to je vlastně, my tím navazujeme na dobu gladiátorů v Koloseu. Teď jste vlastně jako v Koloseu a lidé sledují vaše utrpení. Je to ten samý princip. Skvělý. A ještě mi kus zůstal v zubu. Tam bude dlouho mě pálit. Radano, ty jsi zrská. Trpící zrská. A zajímalo mě vlastně, jak vnímáš, že obecně vlastně zrzaví lidé jsou vlastně jedna z nejnižších forem života mezi savci. Dobře. Ona to teďka zvyšuje trošku. Jako, zvládáš to nějak? Jako... Teď se dostal do vyšších sfér právě tímhle s tím, že jsme tady konečně, ve tvém věku. Takhle, to slyším prvně, jo. Já vím, že je nás nejmíň, přírodně zrzavých lidí je nás nejmíň. Ale proč by měli být zrovna nejnižší forma života? Hele, třeba v antice, a tohle je pravda, v antice věřili, že zrzavý člověk, když umře, tak se stane upírem. A třeba je zajímavé... Ale červeném trpaslíkovi říkali, že zrzaví lidi nemají duši. Ale tak za upíry... A otvírají se ti třeba dveře, když jako... Ne, už se mi stalo, že se mi neotvíraj a zapomněla jsem vzít jednou zakliku a úplně se mnou ní vrazila. No protože třeba je známo, že zrzaví muži, jako ti mají dokonce takovou zvláštní schopnost, že dokážou být neviditelní. Jo? Že prostě atraktivní holka je prostě nevidí. Viděla jsi někdy třeba zrzka? Viděla. Jo? No jasně. Ed Sheeran. To není úplně zrzavý. A jaký je? Ten světlej takový jako. A pihy nemá. To není jako, to nemusí být já zrzavý echt, a pihatý. Ne, za echt zrzka považuju zrzavýho pihatýho. Vy jste říkali, že Radana byla takový Martin Kocián. Ježiš, no to byla hláška. Ano, tak jsme to trošku uvedli na pravou míru. Já jsem se o to chtěl odrazit a doptat se na to, jak moc společného si měla s Martinem Kociánem. No vůbec nic.
Ale byla jsi jako zlobivá holka teda? Ano, jenom jakože, no byla jsem zlobivá, tak prostě ono to k tomu patřilo. Jo. My jsme přijeli do hlavního města s naší studentky a začali jsme žít vlastně vlastní život, který byl v několik let úplně jako neuvěřitelný, tak trošku prostě měla jsem možnost zlobit, no tak jsem toho využívala. No. Jak jsi zlobila? To mě zajímá. Ten zlobivý život. Víš, to si jako většina lidí, většina žen si to nezažije. Tak jak holka prostě v devadesátkách potom? Vářby, nechodila jsem do školy, když jsem nechodila do školy, vařila jsem. Prostě občas zahulila, viď? A kdo ne, ale? Kdo ne? No. Já jsem tady našel takový článek, budu citovat, jo? Už nám i veveřička vběhla do bytu. Vídáme tu i ledňáčka. Sedává na okolních křápech, tedy keřích. Taky tu bývá kos, strakapout, pěnkava, síkorky. V potůčku hnízdí kachna z kačátky. Je tu hezky. Pochvaluje si rodačka ze studenky. Ale od tebe to zní tak jako opravdu poeticky, hezky, jako by si četl pohádku. To říkám já. No, dobrý, ledňáček. No a to mě zajímalo, ty bydlíš někde v ornitologické stanici, nebo? Ale já bydlím v takovém lesoparku, tam mám stan. Ne. A máš tam hvězdářský dalekohled a pozoruješ jako okolní ptactvo. Ale máme vlastně, bydlím v mlýně. A jak tam máme ten náhon, vlastně hnedka u té zahrádky, máme před zahrádku, v tom líně nebydlím jenom zní, já. Teď jsem to chtěla říct, že vypadá, že zní zahrádka. Já jsem si říkala, jestli tam máš čertíka a vodníka. Ne, ten mlín je prostě předělaný na takovou jako rezidenci, ve které je 70 bytů. Panelák takže, prostě jako, jo. Jako panelák. Je to jo, takový, není to mlín. Je to mlín. Jo, dobře, ale tady to bylo z článku, kde bydlela v Hloubětíně. Já tam bydlím, no. Pořád tam bydlíš. Pořád tam bydlím. Někdy v Hloubětíně? Byla jsem tam u ní furt. Já jo, a to jsem si říkal, jako tam to není tak poetické. Protože se tam je tam rybník, náhon, mlín, les. No, já jsem tam jednou čekal na našeho kolegu z Hloubětína. A kde jsi byl? Metra. Metro, tam je takové to. No, a po pěti minutách jsem byl moc nerád, že sebou nemám přijde. Pepřák a boxera. A teď už je to předělané, teď už je to tam taky pěkné. Jednak, ale ten rybník, o kterém mluví, o tom náhonu a mlejně, ten je kousek od metra. A tam jsou krásné meandry a tak. A pak je to hrozně hezké místo. Si tam zajdu teda ještě. A strašně tam courají lidi. Vedne, samozřejmě vedne. Nevím, jestli bych je nazval lidi, ale couralo tam něco. Já už mám tak spálené patro, že... To není možné mít spálené patro. Já nesnaším to mlínko. No ale následuje i mladší generace. A já bych rád jim trošku dal kontext třeba té doby, ve které vy jste se vlastně proslavili. A to jsou ty devadesátky. A rád bych vás poprosil, kdybyste mladší generaci vysvětlili, aby pochopili, co to vlastně bylo, to, co vám teď řeknu. Jo? Tak, kdybyste třeba naší mladší generaci vysvětlili, co to byla telefonní karta. Pozor, ale telefonní karta... Která se objevila ve vašem klipu. Přesně, a ještě k tomu předcházely nejprve mince. Telefonní karta přišla později, přeci jenom, ale ano, v našem kreditka videoklipu na volání, už no. Se objevila telefonní karta, která se používala na veřejných telefonních budkách, strkala se do které už dneska vlastně taky nejsou. Možná musíš vysvětlit, co telefonní budka. Telefonní už neexistuje, ale kdysi prostě v každém městě, na každé vesnici stály v měli aspoň ulicích, jednu. Měli aspoň jednu, stály v ulicích takové ty prosklené budky, známe to z amerických filmů. Matrix, že jo, ten musel vždycky do telefonní budky k telefonu. Takže tyhle ty telefonní budky stávaly i tady. Byl tam ten telefon a do něho se dala nabitá karta, no a mohli jsme volat. A tu jste si ale museli nabít, milé děti. Nebo zakoupit nabitou. Mm-hmm. A ona se vybila, pak jste si ji museli dobít. Myslíš, že se dobíjela? To se nepamatuju. Ano, na poště. Na poště, přesně. Tak nebo na poště v trafice. Na poště se dobíjela, ano. OK, co bylo Pedro? Žvíkačka. Nejlepší žvíkačka. A byl na ní Pedro v sombréru. No. Červená. Ano. Co bylo Hip Hop Hop? Pořád televizní, kde proti sobě soutěžily dvě dětská družstva. Ano. A co byla Košanda?
V tom hip-hopu, ne. Které vystý prsa někde tady? Ne, kozí, asi tak. Ne, to byla, Košanda byla v tom hip-hopu na závěr nějaká, jakoby košíková. Hezky, ano. Že? No. A na úplný závěr byly kuličky štěstí nebo kuličky smutku. Aha. Hezky, ale pamatuješ si to? Co byl Walkman? No tak samozřejmě Walkman byl na kazety, přehrávač. No. Kam se dala kazeta a protože jsme si nechtěli vybíjet baterky, tak se to přetáčelo, aby jsme si nevybíjeli baterky. No. Musíte říct, že tam se kupovaly tuškové baterky. Tuškové baterky, ano, a dobíjecí, kazeta byla samozřejmě taková. A když se vám to vybíjelo, tak ta písnička dělala to jako... Zpomalovala. Vynikající, co to bylo, Ladislav Potměšil? To je herec. To byl herec Ladislav. Ano, který hrál ve všech tehdejších filmech a seriálech, jako Byl jednou jeden Polda, Nízko příběh, Hospoda a tak dále. A co byl orchestra hit? Nevím. To byste měli vědět, to je za mě esence 90. Orchestra hit? Ano. Nějaký pořád v televizi? Ne, my to dáme do zvukového efektu. A to byl ten zvukový efekt toho nakopnutí toho orchestru. Vy to máte v písničce Party. Prosím tě. No já to teď tady nepustím, ale to... Škoda, to si najde. No ale vy to uslyšíte, to je esence 90, tak to se používalo ve všech. A pozor, teď závěrečný. A tady myslím si, že nebudou schopni jako ti diváci pochopit ani ten koncept toho. To je pro ně tak abstraktního něco. Co to byly? Ne, koncept toho, koncept, vůbec, to myslím, že jde mimo jejich chápání. Co to byly internetové kavárny? Já tam chodila. Internetová kavárna samozřejmě, protože mnozí z nás jsme neměli počítače, notebooky a tak dále. Tím pádem doma připojený ani internet. Ani připojení k internetu, protože tehdy se to snad napojovalo jenom na pevnou linku snad. To jsme taky neměli pevnou linku. Takže jsme chodili do internetové kavárny, kde se sedělo v takových kojičkách a každý si tam datloval, co potřeboval. Na počítač starý. Já si pamatuju. Tu kravu. Byla jsem v Nuslích, takhle v internetové kavárně. Protože měli jsme založený nějak náš první web a bylo tam jako, že jsme odpovídali, když se nás tam někdo ptal, já jsem seděla v té internetové kavárně a vedle v koji, z vedlejší koje šla vůně chlapa, taková ta chlapská, ale jako vůně nějaké vůňavky. A já jsem z toho byla úplně, jsem furt psala, jo, jasně, děkujeme za zprávu. Jasně, těšíme se něco. Nepsala. Takhle jsem určitě nepsala. Takhle si psala. Ne, já píšu jako všemi. Jako nadpraporčík. Teď píšeš všemi. Vždycky jsem psala všemi. Vždycky všemi třemi. ale hrozně to voně, ten chlap jako voně. A bylo mi blbě jako takhle vykouknout, jo. Takže jsem to, a teďka najednou jsem si však popojila ta židle. A ten člověk vypnul a že odchází a jde platit teda ty své ty minuty, internety, které, ano. Ty své internetové minuty. Tak jsem se tak otočila a teďka vyšel. Lojza takhle šel prostě. Takže? A si říkala, no tak to voněl pěkně. A nevoněl to někdo z druhé strany? Ne, ale voněl hezky. No, jako měl tam zůstat Lojza? Měl tam zůstat a byl by hrozně sexy. No ale byla to možnost se setkávat a jako seznamovat třeba taky, že jo? A to já jsem chtěl jako vysvětlit, že pro tu generaci, která už se narodila do internetového věku, je vůbec nepochopitelné, že my jsme třeba v tramvaji jako nejezdili a nečuměli na TikTok. Já jsem třeba musel, a já přes celé město jenom, ale moje žena, která je z Mariánských Lázní, tak ona jezdila do Ústí 30 minut vlakem, aby mohla být třeba hodinu na internetu, že jo? Což jsou úplně absurdní pojmy. No a já vždycky, když tady mám legendy z 90., tak se ptám, jak vnímáte rozdíl jako jste, prostě. Prostě se s tím smířte. Prostě, ale v našem věku, to se ještě to se neříká. To už se říká, já jsem to legenda. Pokračuju. Ano, legenda. Jak vlastně vnímáte ty rozdíly oproti těm devadesátkám? Kam se jako posunula podle vás ta společnost? No, posunula se obecně? Obecně. No, to se velmi těžko... Kam se posunula ta doba, víš, když si jako porovnáš ty dvě doby? A velmi těžko srovnáme, protože v 90. letech nám bylo 20 let, kolem 20 let a vůbec jsme neřešili, kam společnost spěje a jakým způsobem ale se vyvíjí. Ale posunula se samozřejmě do toho virtuálního, virtuálního světa. Já s dnešní společností nemám problém, takže prostě jako žiju v ní a... Jediný, co je, tak se samozřejmě víc řeší
množství pohlaví, který chodí po planetě Zemi a jo, víc. A to je vám víc, zajímavý. A to je zajímavý, protože jich je opravdu mnoho. To je mnoho, za mě existují jenom dvě, samozřejmě. No to je ale ošklivý názor. Není to ošklivý názor, prostě je to tak to je ošklivý, jako netolerantní názor, jak to, že existují jenom dvě. Jako promiň, buď máš pipinu, anebo máš pindu. Prostě jako co? Hotovo, nic není. Mezi tím není. Jasně, můžou být lidi, kteří anomálie, jsou... Anomálie. Ano, to se stává, jo, tyhle ty. Jsou to intersexuálové. To jsem si tuhle... Hezky, takhle odborit. Ano. No v podstatě, no, on jako se narodí prostě a může mít obojí pohlaví a pak se stane, že v hlavě vlastně neví, co je. Ano, to jo. Ale pohlaví jsou prostě dvě. No, to jsou velice netolerantní myšlenky. No, není to netolerantní myšlenka, protože... No ty netoleruješ třeba, já tam vždycky... Já je toleruju. Počkej, ale... Já vždycky rád uvádím můj oblíbený gender, to je ekragender, což jsou lidé, kteří věří, že jejich pohlaví vyletělo vysoko do vzduchu a tam explodovalo na 1000 kousků. A je to opravdu... Teď mi to vystřelilo. Mají vlastní vlajku. Dobře, ale furt je to, furt buď vyletěly koule, nebo pipina. Přesně. Pardon, jako, a nebo co se z něho stane, když to, tak a když mu, jo nebo, no, on se tak co to je za pohlaví teda? Ono se tak třeba neidentifikuje. A už může mít vlastní zájmena, víš, takže ty třeba zízer nebo clown self. Ale ono je to teďka jako hrozně nové, jo, já bych počkala za 10 let, až tyhle ty lidi, co teďka před 2 lety s tímhle přišli, nám za 10 let řeknou, kde to teda je, a já myslím, že tady, že budou se a budou si říkat, že jim se bude tak dobrý. Ty vole, to není dobrý. Tohle není dobrý. Chceš ještě? Já myslím, že ty máš naučeno, jak to polknout. Ne, mě to pálí, ale... Já to dělám, že mě to nepálí, víš, ale ono mě vždycky prozradí ty oči a pot. Ten jsem se ještě nenaučil ovládat. Ale já tady mám pravidelný segment, který se v přítomnosti dám jmenuje Co tě kaká. A je to o tom, že tady můžete mluvit o čemkoliv, co vás kaká. Co vás kaká? Já ti nerozumím. Jmenuje se to Co tě sere běžně. Tak když to řekne, musíš to říct normálně, vím, prostě je, víš. Já před dámama předstírám, že jsem gentleman. A tady ale mi to nevyšlo. Ale to odkzní ještě hůř. Fakt. Dobře. Co tě sere? Je to taková psychologická poradna, kdy tady se můžeme pobavit. Ten koncept je jednoduchý. Ve všech rozhovorech se všech vždycky ptají na ty hezké věci, na hezké historky a nikdo se tě nezeptá na to, co tě sere. Já nedokážu ani myslet, ani mluvit. Já jsem úplně palí rty. Proč mě palí rty? Mě to vlezlo do koutku. Úplně mě palí koutek. Mě bolí zuby. A to jsme ale si fakt jako ždibli. Nevím, já jsem taková předsedkyně třídy prostě, jo, takže my... No. Počkej, jak se projevuje to, že jsi předsedkyně třídy? Nelžu. Ty jsi takový Mírek Duším v ženské podobě, jo? No. jako to pramení už ze školy? Jako jo, já jsem, na vždycky, škole, já jsem opravdu byla předsedkyně třídy. Opravdu jsem byla předsedkyně třídy. Jo, no ono je totiž teorie, že vlastně to, jak to budeš mít v životě, se rozhoduje na pískovišti. Že prostě na pískovišti zhruba kolem, teď abych nekecal, 4-5 let, tak tam jako končí tvůj reálný vývoj a decid. Takže jestli jsi tam byla předsedkyně třídy, tak je vysoká pravděpodobnost, že budeš předsedkyně pískoviště teda. Takže a to budeš, ne, to jako takhle, ono to není myšleno předsedkyně třídy, jako že bych lidem říkala, co mají dělat a chtěla být ředitelkou vesmíru a tak. Ne, ona ale spíš jako hlídá ty procesy. Aby všechno bylo tak, jak to má být, protože ve škole, když to vezmeme na tu školu, jsou nějak nastavená pravidla, co se má dodržovat, kde se zapisuje, kdo má službu. Nejen ve škole, všechna pravidla se mají dodržovat. Samozřejmě, všechna pravidla se mají přece dodržovat, pane bože. To je jasný. No a Nikola je ta předsedkyně té třídy, která hlídá, že ta pravidla jsou opravdu dodržována. Takže Pepíčku, když jsme si přece říkali, že třeba, no. A když už jsme vlastně na to jako navázali těmi pravidly, tak co mě úplně jakoby fakticky sere a děláš to taky. Prosím tě. Ano. Tak, teď jsme v tom. Teď jsme v tom. Nedodržování veškerých pravidel, a co se týká jakoby i silničního provozu. Neblikáš.
Ale. A už se to zlepšuje, ale. Už se to zlepšuje. Neblikáme. Já mám pocit, že to je pravidlo, co bys měla dodržovat. Já mám pocit, že jsem jediný člověk, který když předjíždí jako objíždí cyklistu, tak bliká. Jak na tuhle stranu, tak na tuhle stranu, když se zařazuje, jo. Pozor, já taky blikám. Od kdy? Kde? Když za mnou jede auto, aby vědělo, že já předjíždím cyklistu. No, ale tím, když že... jedu a nikdo za mnou není. No, ale ztrácíš návyk. Je to ne, pravidlo, já mám právě ten dobrý návyk, že prostě... Ne, dobrý návyk je ten, že nás učili, já že se vždycky... Já jsem se bála, co řekne, že si neblikám, tak to je dobrý. Že si nedodržuju to. Nemyslím si. Bylo by tam něco horšího? Nemyslím si. Neblikám. Neblikáš. Ale to je strašný. A proč jako neblikáš? Ale já... Co ti to udělá? No si právě. Blikneš, pro... uděláš cvak a je no, to. No to ti právě nedokážu vysvětlit, jako proč to nedělám. Já sedím vedle ní jako. A prostě ona nebliká. Blik. A říkáš jí jako blikni. Já říkám, blikni si. Bliká, ne. Když tam mnou nikdo nejede. Vidíš? Nikdo za mnou nejede. Kdyby za mnou někdo jel, tak bych blikala. Takže tak. Hele, čau jo. Šestka. Dobrý. Jseš dobrá. Už teď jseš dobrá. Jo. Taková nehoda. Hele, to už jsme tady zažili. Počkej. Jejda, mě to spadlo, to já teď nemůžu. Já jsem ne, ona si to zvedne a ještě to zvedne. A mě se z toho špatně dejká. Ale jak se tváří. Ale já jsem s ní celou, takže... No, prosím. A proč mi to leze do toho koutku pořád? Oh, to není dobrý. Helky, jak vám můžu pomoct? Chcete obejmout, nebo... Ne. Chcete mi ublížit? Ale ne. Mi to dám. Anečkej, ty jsi předsedkyně třídy, ty bys to neřekla, že? Já bych to řekla, já jsem pravdomluvná. To bych právě řekla, ale neublížila bych ti. Ale já jsem se chtěl zeptat vlastně, holky vlastně skončily, když ty si trošku zešedivěla. A já zase, já jsem se tam díval a já tady mám takovou citaci. Ano, ano. Tak já to s dovolením přečtu. Jsem tam, tu jsem, jsem tam i ty. Jsem tam, tu jsem, jsem tam i ty. Jsem tam, si tu, jsem tam. Hořím. Tak, prosím tě, kdo ti psal texty? Text psal. Viktor Dyk. Jo. To je hezké, takové shakespearovské vyloženě. Mně se to vrací. Já to vždycky říkám, já vás obdivuju v tom, že mluvíte, protože já to s ním a mám tu možnost držet hubu. Jo. A, tak trpět, se na nic jak, trpět jako chlap. Tak přátelé, děkuju za pozornost. A... Hele, jsem ale normálně tím palivem nějaká taková úplně... Úplně zabitá. Úplně zabitá? Fakt jsem taková vláčná normálně, fakt. No. To je ten stav, který už ti teď... Už mi najíždí ta... Už ti najíždí, teď budeš trošku jako světa. Ale já se tak možná trošku i cítím. Ale víš, jako začíste tak jako... Takové vláčné to je, takové no, jako je. Prostě kratší odpovědi už máš taky. Za chvilku si lehnu. Ale kratší už ne. Ne. A teď se začnu přemýšlet. Tady, přátelé, vidíte, že nekecám, že opravdu, když to sníte hodně, tak to prostě tak funguje. Já ti to otevřu, jestli chceš. Já už jsem si. Já už jsem úplně světa. Co? Já jsem taky světa. Tak mi to pošli, já to otevřu. Počkej, já to zkusím. Chceš to poťukat? Já jsem jako chtěla. Tyhle ty babské rady, ty. Ale to fakt funguje, hele. Já vím, ale musíš vozem asi. Já už jsem chtěla ťukat. Předsedkyně třídy. Ale ježiš, ty kráso, a to jsi mi jenom šmrcla pod nosem. To je pšouk. No já už mám... Takhle voní bolest, jo? Kdybyste někdy... Ale to není špatný, ale... Je to lehoučké? Ježiš, to čekáš papriku, vy? Čekáš papriku a máš tohle? No ty brďo. No jděte do toho, já do toho, pardon, ale tohle už ne. A tak pojď si dát šťopičku.
Tím pádem je jistota, že někdo měl slabou a někdo extra pálí. Ale jak to poznáme, když všichni tři nebo ochutnáme všechny tři? Můžeš ochutnat všechny tři. Nechci. Nechce. Ne. Takže to otevřeš? Hele, stejně už jsme sjetí, tak je to jedno, ne? Ale já mám naštěstí záklopku, víš, i s alkoholem. Takže já, když si dám dva, tři panáčky, už mám krásnou tu. Ty vole, to si říká šťopičku. To není šachička? Jako je, proti tomuhle, jo, co ti tam zbylo. Někde to kousnul už taky, podívej. Řekla bych, že jsem to čekala. Ne, je to hrozný. Čekala jsem to hrozný, je to hrozný. Jo, čekala jsem to hrozný. Moc? Ale my nevíme, jestli máš tu nejpalivější. Jak poznáme, která je tady nejpalivější. Jak teďka, co si myslíš? Jestli mi to pošleš tu tvoji. Mám do toho jít. Tak si to kousni. Zatím nic. Tak si možná vyhrála. Nebo? Nebo to přijde? No ale možná si vyhrála v loterii. Ty to poznáš už? No nepálí mě to. No jakože si vyhrála tu nejmíň pálivou možná. A ty si možná ve skutečnosti dostala tu nejpálivější. Chceš si kousnout? Ne, děkuju. Fakt jo. Raduno. Přišlo mi, že nejhorší byla opravdu ta první. A první jednička pořád. Možná protože ty naše huby to nečekaly, jako jo. No, to problém. No ale teď už hlavně, teď už jsi světá, takže teď už to nemůžeš posoudit. Já mám pocit, že bych si, já potřebuji, aby mi někdo vzal moji špičku jazyku, ustřihli a vyhodil. Tak tady je vždycky, kdo sní papričku, tak má k dispozici 30 vteřin, aby si teď hned řekl, co mají diváci, kam mají přijít, co mají vidět. Teď. Příští rok, v roce 2000, kolik to bude? Co to je za rok? 2024, prosím vás. 2024, nám bude 25. Tak. To se dobře pamatuje. Bude velikánský koncert, prosím vás, přijďte, ať tam nejsem jenom já a Nikola a Kateřina. Fakt přijďte, bude to krásné, protože my máme v plánu vlastně, abyste nás tam viděli všechny čtyři. No. Možná budeme rozdávat papričky. Možná se domluvíme a můžete házet papričky do davu. Samozřejmě do té doby jezdíme na vystoupení, máme to všechno psané na našich sociálních sítích, takže se podívejte. Jezdíme nově taky s kapelou, je to paráda, má to úplně jinou energii, je to opravdu skvělý, ty naše písničky, nebo takhle skvělý je to pro nás, protože to má tu jinou energii. Že? Jo. Radanku nech, ta je teď na cestě. A já nevím, jestli teď bych neměla toho využít, zneužít, víš, jestli by to... Já nebudu blikat, nevadí. Musíš, protože to nařizují pravidla silničního provozu. A ještě není tak světá, to je dobrý. No každopádně jezdíme na svá klasická vystoupení, jezdíme na vystoupení s kapelou, lidi to najdou na našich sockách, takže určitě, jestli někdo chce si s náma přijít a zpívat, tak přijďte. Já to vidím právě, no. Ale já fakt nic potý, jenom mě pálí. Tak si asi vyhrála. Fakt. Možná byla jsi vybrala tu nejmíň, protože mě celkem huba hoří. Poslední dvě moje klasické otázky. Co byste vzkázali hejtrům? Jako lidem, kteří obecně hejtujou cokoliv, co uděláš. Ale jako každý má názor. Ty už teďka máš tu pravdu, prostě teď to ze jo, sebe bude. Já hejtry považuji za absolutní odpad společnosti, jo, protože nemyslím, je takhle, mě nevadí konstruktivní kritika. Pokud někdo napíše, že máme hnusné šaty, že by nám víc slušely takovéhle OK, je to konstruktivní kritika. Pokud ale někdo má vytvořený profil jenom proto, aby mohl hejtit prostě všude jinde kolem, tak je to za mě lidský odpad. Mhm. Souhlas? OK, tak poslední úplně, co byste vzkázali lidem, kteří si jdou naopak za svým snem, třeba jako vy? No ať vydrží hlavně, ať vydrží, ať to nevzdávají. Přesně tak, a hlavně, ale ať jsou soudní, ať ten sen není, že se chtějí podívat na planetu Zemi z vesmíru, protože je dost pravděpodobné, že se jim to nemusí... To se ti nemusí splnit, víš? No ale tak já to vím. No, ale pokud mají rozumné cíle, tak určitě jdou za nimi. Tak to bylo krásné. Dámy, já vám moc děkuju a gratuluju k tomu, vy jste to absolvovali. Vypadalo to, že skončíme po první a zdali jste to. My děkujeme za ten zážitek. Ale děkujeme. Ode dneška už zase já musím říct, že jsem přijížděla s obrovským strachem, ale s obrovským strachem, fakt. A je pryč. A teď už si jenom světá, takže teď si půjdem zatripovat a tady
máte omáčku, tu si odnesete na památku. Děkujeme. Je to takové vyznamenání. Dáme něco Kateřině. Připravíme jí hostinu. No. Přišla o zážitek totiž. No já fakt prostě, je mi dobře. Tak děkujeme. Tak jo, přátelé, my se loučíme a nám tady bude společně dobře. Děkujeme za pozvání. Tak jo. Díky moc, ahoj. Díky. Jasně, tak velká bolest je dokáže dostat do nějaké té úplně agonie, že jo? Čím se cítíš, tak takovej buď, samozřejmě, ale to, že jsou dvě pohlaví, zatím si prostě stojím, no. Tak to je taky úlet. S tím taky nesouhlasím. A znáte někoho takového, kdo se... Kdo je to? Kdo je to? Mm-hmm. Jo, a ptal ses ho, nebo jí, ptal ses toho? Toho, to? Ptal ses onoho, toho? Já taky nespu, ale tak já bych mohla spát, že jsou jenom dvě pohlaví, teď je to pravda. Ale ta praxe, teď to říkám. No. Jaká vzpomínka jim navždy zůstala ve spojitosti s kapelou v hlavě?